Ahoj, děti! Strana 6, nadepsaná A6, pokračuje čtvrtým cvičením. A jo, dokážete tohleto přečíst, to zadání? Chvíli počkám. Tak tady stojí: Prohlížej, počítej a napiš prohlížej, no tak koukám na to cvičení, vidím tady něco jako dominové karty, ty jsou otočené a tadyhle nějaké barevné příklady, hele, podíváme se na animaci, tato asi vysvětlí lépe, tak, co se tady objeví, nejspíš, ano, dominová karta, na levé straně jsou čtyři tečky, ano, a na pravé straně dominové karty dvě tečky, co s tím? Jo, kolik je na celé dominové kartě? 4 plus 2 rovná se 6. Výborně, to je lehoučké. No a co dál? Co to dělá? Jo, otáčí tu samou dominovou kartu, takže na levou stranu se dostali dvě tečky a na pravou stranu se dostali čtyři tečky. No to mám sečíst. No, teď to je ta samá dominová karta. Takže žádný problém. Ano, zase šest. Jo, takhle. Začíná mi svítat. Já když otočím dominovou kartu, tak se mi vlastně ten výsledek nezměnil. Hele, už je tady další. Na jedné straně pět. Na druhé straně 3. Takže Kolik je teček na celé dominové kartě? 5 plus 3 rovná se 8. Vím, že jste to vypočítali rychleji. A teďka asi tuška otočí dominovou kartu. Tu samou. Džuch, výborně. Takže to, co bylo napravo, je nyní nalevo. A je to to samé. 3 plus 5, nebo plus 5, to bude až za chvíli. Teď. No a ten výsledek musí být úplně stejný. Jasný, takže já si myslím, že tohle by nám jako ukázka stačilo a zkusíte si to dodělat, udělat. Dvě cvičení, animace ukázala a to třetí, tady tu třetí část určitě zvládnete sami. Přerušte video a puste se do práce. To šlo rychle, já vím. Takže 4 plus 2 rovná se 6, a tady je to jenom otočené. 2 plus 4 rovná se taky 6. 5 plus 3 rovná se 8. 3 plus 5 rovná se 8. To nám všechno ukazovala. Animace 10 plus 3 rovná se 13. Takže 3 plus 10 musí být také 13. Pojďme se podívat do animace a ten kousek k tomu poslednímu příkladu si ukázat. Takže tady máme, je to 4, 6, 10, jo, určitě je tam 10 na levé straně, no a tři vidíme krásně na pravé straně. A chceme vědět, kolik je na celé dominové kartě. A to už jsme tam říkali, je 13. Tak, zapsali jste. Já předtím také. No, a teďka tuška otočí tu stejnou dominovou kartu. A hop, výborně, takže už to není 10 plus 3, ale 3 plus 10 plus tam doskočí. No, a výsledek je jasný, protože se nezměnila dominová karta, jenom se přehodila ta čísla, rovná se 13. Bezvadný. Hele, tohle vypadá zajímavě. Nedalo by se to k něčemu použít. Určitě to tady v té učebnici není náhodou. Takže takhle vypadá to celé řešení. No a já si myslím, že bych vám mohl dát úkol. Přemýšlejte, k čemu by se tohle dalo využít. Zatím vám to říkat nebudu.